V malých bytech často žijeme třeba jenom v jedné místnosti, protože nemáme k dispozici víc místností, musíme různé funkce, činnosti spojovat do jednoho prostoru. Často bývá kuchyň součástí obývacího pokoje, ale spousta lidí v obývacím pokoji třeba taky spí. Proto jsme se pokusili vymyslet takovou sestavu do, řekněme, obývacího pokoje. Konkrétně tato má 2,20 m na dílku a je 2 metry vysoká. A snažili jsme se tu sestavu udělat tak, aby sloužila různým účelům. Ta sestava je multifunkční, tak aby se do ní dali ukládat věci, které potřebujeme pro tu konkrétní činnost nebo konkrétní účel té místnosti. Takže pojďme si představit jednotlivé části. Tady dole za dveřmi v této široké skříni se skrývá v podstatě Space Tower. Spodní část slouží jako komoda na prádlo, prádelník, chcete-li. Vidíme tady široký výsuvy, široký šuplíky, v kterých je spousta místa pro uložení prádla. Tato skříň konkrétně je široká metr a Space Tower jako takovej se může udělat až 1,20 m široký, to znamená, můžeme klidně udělat skříň širší, pokud je potřeba víc uložního prostoru. Když se vrátíme k tomu Space Toweru, je to na principu vnitřních výsuvů za dveřmi. Aby se výsuvy mohly vysouvat, je potřeba použít speciální závěsy na 155 stupňů, který mají takzvaný nulový přesah, to znamená při otevření už na 90 stupňů nebrání dvířka vysunutí šuplíku. Tady konkrétně jsou použitý výsuvy Legrabox Pure s vnitřními čely. V horní části potom jsou výsuvy na další věci, které potřebujeme uložit. Ne každý z nás má možnost někde uložit třeba nářadí, takže klidně tady může být nářadí, prodlužovačky a podobně. Můžeme tady mít taky kancelářské potřeby, můžeme tady mít uložený zásobu CDček. Potom v tom horním šuplíku je spousta prostoru na takové ty drobné věci, které se používají v domácnostech, svíčky, ubrousky, kapesníky a podobně. Dál tady máme horní skřínku, kde je použit výklop Aventos HK Top. Tady pro větší pohodlí se systémem otvírání servodrive. V této skřínce jsou uloženy knihy v horní polici, může to sloužit jako malá knihovna, a pod tím na polici je nějaká audio sestava. I v té vedlejší skříni je použit stejný výklopný systém Aventos HK Top s elektrickým otvíráním servodrive. Máme tady další úložní prostory s tím, že v té spodní polici je tady takový domácí bar. Tady je taková specialita, výsuvná barová police s aretací. Je to na vodicích lištách Movento. A ta slouží pro třeba míchání koktejlů nebo nalívání alkoholu. S
tím, že potom se ta police tady jednoduše odjistí a zavře. A protože v ruce držím ty skleničky, tak se nemusím natahovat pro výklop, ale díky servodrivu ho jednoduše a pohodlně zavřu. A tady ve skřínce pod televizí máme takový široký výsuv. Je tady použitý Legrabox výšky F s dotykovým otvíráním typon Blue Motion. A protože si často hrajete s dětma právě v obýváku, tak je tady prostor na uložení hraček. Nad tím se ještě skrývá vnitřní zásuvka, do které je možné dávat deskové hry, můžete tam dávat třeba dálkový ovladače od televize a podobně. Je tady použit systém vnitřního členění Ambialine, aby se tam v tom šuplíku dal udržovat nějaký pořádek. Pokud by se vám takováhle sestava líbila, tak výrobní podklady najdete v linku pod videem. A pokud řešíte další místnosti v bytě, třeba kuchyň, chodbu, koupelnu a nebo pracovnu, podívejte se na naše další videa.